Tak, určitě jste přátelé poznali, že to byl takový pěkný, svižný kvapí a tím vás přivítal orchestr Mladé základní umělecké školy v Hradci. Vedoucí kapely, umělecký vedoucí, pan učitel, vědě esotě Tomáš Lanzmann. A zpívat na budu sestry, je to Olivka a Helena Křičalovi. Převážně, milí přátelé, se tato kapela zaměřuje na lidovou hudbu. Jejich vedoucí Tomáš je si určitě vědom toho, že ta lidová muzika jde lidem přece jenom blíž k srdci a má veliké poslání potěšit, povzbudit, aspoň na chvíličku dát zapomnět na všechny denní starosti a bolesti. Tito mladí lidé vám všem přeju, abyste tu přibuzice prožili pěkné odpoledne. Jejich další skladba je od Pavla Svobody Polka Došel tichouce.